Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny o kvalitním vzdělávání. Dneska si budeme povídat o tom, jak ve škole zvládnout příchod dítěte s odlišným mateřským jazykem a zaměříme se zejména na střední školy. Mám tady dneska odbornici z neziskové organizace META, která pomáhá dětem s odlišným mateřským jazykem a jejich učitelům. Dobrý den. Dobrý den. Michaela Jiroutová pracuje v METě již 5. rokem. Věnuje se zejména podpoře pedagogů, ale sama má zkušenosti ze školy, neb je učitelkou českého jazyka a literatury. Michaelo, vy vedete kurzy nejenom pro děti s odlišným mateřským jazykem, ale také pro učitele. Setkáváte se s velkým zájmem učitelů o vaše kurzy? Vedeme mnoho seminářů pro pedagogy, vlastně pro všechny pedagogy ze všech stupňů školství. A musím říct, že pro středoškolské pedagogy jsou opravdu žádané, protože zní z úst těch učitelů, že pro střední školy v tomto tématu mnoho dostupných zdrojů ani seminářů není. Vedle těch seminářů poskytujete ještě nějakou jinou podporu učitelů? Máte třeba online konzultace nebo nějaké zajímavé učebnice, které mohou používat ve škole? Poskytujeme metodickou podporu. Na mě se konkrétně můžou obrátit právě pedagogové pro střední školy, ale máme metodickou podporu a poradenství i pro mateřské i základní školy. A poskytujeme ty konzultace telefonicky e-mailem po celé České republice. A jelikož sídlíme v Praze, tak pro pražské pedagogy je to možno třeba i osobně s nějakou návštěvou školy a tak dál. Ptáte se na materiály učebnice, tak určitě musím zmínit náš portál informačníinkluzivníškola.cz, kde vlastně shromažďujeme veškeré materiály, naše know-how, informace, legislativu, vlastně všechno, co mohou pedagogové při vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem využít. Takže určitě navštivte tyto stránky. Děkujeme za pozvání, ale vraťme se k těm kurzům. S čím se učitelé na vás nejčastěji obrací? Co je jejich hlavní problém, když jim přijde do třídy žák, který má český jazyk jako druhý? Asi vůbec jako první je nějaká orientace v tom tématu, protože dost často je to pro pedagogy nová zkušenost, nikdy tam třeba nikoho takového neměli, zejména v regionech. Teď se nebavíme o Praze, kde je vyšší počet žáků s odlišným mateřským jazykem, ale vůbec se v tom zorientovat, co vlastně mohou dělat pro toho žáka, jestli ho lze podpořit nějak v rámci legislativy, v rámci podpůrných opatření, jakým způsobem ho podpořit v češtině, ve výuce a vůbec v tom začlenění do kolektivu. Tak co jsou ty první kroky, co by takový učitel měl teda podniknout? Tak určitě první věc je důležité to, aby se vůbec učitelé seznámili s tím, kdo jim na tu školu přichází. Často se mi stává, že někteří učitelé vlastně nejsou třeba informovaní úplně o tom, že jim má v září nastoupit do prvního ročníku na střední škole žák s odlišným mateřským jazykem. Dost často ani nevědí, jakou znalost třeba ten žák bude mít jazyka. Někdy je to pro ně opravdu překvapení, když v září přijdou a je tam žák, který třeba nerozumí česky. Takže určitě první krok je to zjišťování a vyměňování si informací v rámci té školy, protože už při přijímacím řízení, při přihlašování na tu školu, tak nějaké ty informace školy mohou mít a i přes nějaké ty pohovory a tak dál. Tak už je dobré si zjistit tedy, že tam nějaký ten žák bude a jakou bude mít znalost té češtiny. Mám zkušenost třeba s jednou pražskou školou, která takhle má přehled o tom, že jim nastoupí žáci s odlišným mateřským jazykem a vlastně ještě před začátkem toho školního roku, ten červen před tím, než mají nastoupit, tak dělají třeba i schůzky pro rodiče a pro ty žáky, aby se vlastně tam dozvěděli, jak to v té škole chodí, jakým způsobem budou muset docházet, jak vypadá harmonogram školy, jak budou spolupracovat s tou školou a tak dál. Takže určitě tohle mi přijde jako výborný krok zajímat se předem, nějakým způsobem ty žáky už takhle seznámit s tím chodem školy. Určitě důležitý je krok také právě ta komunikace s rodiči. Jak už jsem říkala, tak v některé školy dělají tyhle ty informační schůzky s rodiči, ať už je to v červnu, ať už je to v září na začátku. Myslím si, že to je důležitá věc, aby rodiče měli přehled, jak to na té škole chodí, s čím se na koho mohou obracet a tak podobně.
Důležité je tady si určitě nějaká oboustranná pravidla komunikace, protože rodiče žáků s odlišným mateřským jazykem často nemluví česky nebo nemluví dobře česky. Takže je potřeba sjednat schůzku s tlumočníkem, případně jim dát nějaké přeložené texty, ať už jsou to žádosti nebo nějaké souhrny toho, na koho se kdo může obrátit z těch rodičů a tak dál. Ty přeložené dokumenty jsou určitě k dostání na stránkách jednak Národního pedagogického institutu, který má stránku cizinci npičr.cz, a my na našich stránkách inkluzivniškola.cz máme také nějaké materiály, které se dají použít a jsou na obou těch stránkách přeložené do těch nejčastějších jazyků. A navíc myslím si, že je dobré zmínit to, že Národní pedagogický institut také může zařídit tlumočení nebo překlady právě do té školy. Vy taky jste schopný poskytnout tlumočníka, nebo se mají když tak učitele obracet na NPI? Určitě je lepší se obrátit na NPI, protože má větší dosah, je dostupný do těch regionů. Nicméně pokud náš nějaký klient v rámci sociální práce potřebuje tlumočení, tak se sociálním pracovníkem na tom domluví a to tlumočení je možné domluvit, ale není to a priori naše úplně hlavní činnost. Když už tedy máme žáka s odlišným mateřským jazykem ve třídě, u těch středoškoláků se asi taky stává často, že tu znalost češtiny nemají dobrou, jak tedy by měl učitel dál postupovat. Ano, i na středních školách se stává, že přichází žáci s nízkou znalostí jazyka, ať už jsou to učební obory nebo i maturitní obory. A tam je důležité, aby ten tým, který se stará o žáky s odlišným mateřským jazykem, tým pedagogů, aby nějakým způsobem diagnostikoval, zjistil, jakou tu úroveň jazyka tenhle ten žák má. To lze nějak i různými diagnostickými nástroji. I na inkluzivní škole najdete nástroj, který se dá použít pro zjištění nějaké té úvodní znalosti té češtiny. Vlastně je potřeba v tom týmu komunikovat, aby to ti učitelé věděli, jakým způsobem s tím žákem vlastně můžou nebo nemůžou mluvit, co po něm vlastně chtít a aby se v tom vlastně všichni cítili komfortně, protože to mi přijde důležité, aby se toho ti učitelé příliš nebáli. Mám tu zkušenost, že se toho často učitelé bojí více, mají z toho velký strach a potom, když vlastně se ta samotná podpora toho žáka nějakým způsobem rozjede a začnou s ním pracovat, tak vlastně jsou nadšení z toho, že ten pokrok takhle jako je velký a díky právě té jejich práci. Ono to neovlivňuje jenom úroveň českého jazyka předmětu češtiny, ale samozřejmě se to odráží i v dalších předmětech, kdy oni nemají možná tu odbornou terminologii správně zažitou. Dá se jim pomoct i v tomhle tom? Určitě, jak říkáte, tak ta čeština se na té škole rozděluje na tu komunikační, která trvá kratší dobu, nějaké 2 až 3 roky se naučit plně přímo. Tam většinou nebývá až takový problém, ale opravdu ten větší problém se ukazuje v odborných předmětech, v té odborné češtině, která může trvat až 5 až 7, někdy i 10 let, než se žák vlastně naučí na plné úrovni tenhle ten jazyk. A tam samozřejmě může přispět každý ten pedagog, který toho žáka vzdělává. Každý učitel, který učí na škole, tak kromě svého obsahu v tom předmětu, ale učí všechny svoje žáky také jazyk. Protože nikdo se nenarodil s tím, že by věděl, co je to vývěra nebo metafora a tak podobně, inflace a tak dál. A vlastně tyhle ty odborné termíny, odborný jazyk učí ten učitel každého svého žáka, ať už je to rodilý mluvčí nebo ten nerodilý. Takže tam je potřeba si tohle vlastně hlavně uvědomit. Zvědomit si to, že pracujeme tam s nějakou slovní zásobou a že je potřeba tomu žákovi s odlišným mateřským jazykem přidat trošku té podpory, trošku toho lešení, aby zvládnul ten předmět. Hodně se bavíme o tom, že žák s odlišným mateřským jazykem vlastně nemůže pojmout všechno to učivo, které se na něj valí, zejména na té střední škole. A že pro něj je vlastně potom hodně demotivující to, že nezvládá ten jazyk, nezvládá tu školu a hodně to jde, působí to na jejich psychiku. Měla jsem taky takové studenty, kteří se cítili opravdu jako přejetí vlakem těch všech věcí, co se tam na ně hrne. Za nás je určitě důležité alespoň zpočátku hodně se pokusit redukovat ten obsah tak, aby dostali vlastně to
nejnutnější, nejdůležitější, to, co je důležité právě pro tu praxi v tom oboru, pro závěrečné zkoušky a tak dále. A tuhle redukci je možné dělat v rámci individuálního vzdělávacího plánu, který může být doporučen poradnou. Na co vlastně žáci s odlišným mateřským jazykem mají nárok? Mají nárok na nějaká podpůrná opatření? Určitě žáci, kteří mají nedostatečnou znalost nebo neznalost vyučovacího jazyka, tak mohou mít od poradny doporučený druhý nebo třetí stupeň podpůrných opatření, v rámci čehož můžou doporučit poradny, jak jsem řekla, to IVP, individuální vzdělávací plán, tak ale, co je důležité, tak výuku češtiny jako druhého jazyka vlastně navíc. Je to asi ta nejdůležitější věc, kterou pro žáky s odlišným mateřským jazykem můžeme udělat. A je to ta první věc, která by se měla začít řešit určitě na té škole, jak to udělat. Aby vůbec vlastně ten žák byl schopen se dorozumět, aby mohl fungovat jak v životě, tak v té škole. A potom, čím bude úspěšnější v tom komunikačním jazyce, tak potom se mu může rozvíjet dostatečně i ten odborný. Nicméně v tom druhém stupni pak může samozřejmě poradna doporučit i nějaké speciální pomůcky pro žáky s OMJ, ať už jsou to třeba učebnice češtiny jako druhého jazyka pro školu nebo nějaký slovník. Tak potom vlastně v tom třetím stupni může poradna doporučit případně asistenta pedagoga. Je tam i možnost doporučení prodloužení studia středoškolského o rok. Takže to je taky další možnost v tom třetím stupni. Máte nějaké oblíbené učebnice, které doporučujete učitelům? Určitě záleží na tom, na jaké úrovni ten žák je, což souvisí s tou úvodní diagnostikou, ale pro začátečníky bych určitě doporučila naší učebnici Česky levou zadní, která je určená právě pro žáky od těch 14 let, dejme tomu, a je pro začátečníky, takže se tam začíná úplně od začátku. Je tam na začátku i soubor třeba pokynů, které ve škole dostávají. A vlastně začíná se od té neznalosti, od A0 a dospívá se vlastně postupně dál. Tahle ta učebnice nám vznikla v rámci našeho ročního intenzivního kurzu češtiny, který pořádáme, který je vlastně před vstupem na střední školu. Takže taková přípravka, aby mohly být právě na střední škole úspěšní. Existuje nějaká učebnice i pro tu odbornou češtinu? No, úplně ne. Existuje mnoho učebnic, které jsou přímo do toho předmětu, ale opravdu se jako žádná z těch učebnic nezabývá žáky s odlišným mateřským jazykem. Takže záleží, v jakém tom předmětu se dá použít jaká učebnice, která využívá třeba nějaké hodně třeba vizualizaci a tak dále. S jakým předmětem mývají žáci s odlišným mateřským jazykem nejvíc problém? Kde je ta terminologie vlastně nejsložitější? S češtinou. Ale no, protože vlastně ta čeština, která se učí na těch školách, tak to není jenom o tom, že se takhle mezi sebou bavíme a dorozumíme se. Ale jsou tam různé kategorie a takový ten metajazyk, jsou tam pády, vidy, jsou tam metafory, které jsou vlastně pro žáka s odlišným mateřským jazykem až tím, co se učí později. Měl by se nejdřív naučit ty základy. Je to podobné, jako když se učíme cizí jazyk. Takže nejdřív se potřebujeme dorozumět a až potom vlastně zvyšovat nějak tu svoji úroveň na ten odborný jazyk. Ale na středních školách většinou opravdu ta čeština je největší problém. Největší problém jsou slohové práce. Tam je úplně nejvíc vidět ta jejich nedostatečnost jazyka. Na těch odborných předmětech většinou se s tím docela popasují, ale záleží hodně na konkrétním učiteli, konkrétním dítěti, konkrétní škole. Takže je to opravdu případ od případu. Vy jste zmiňovala i to, že se studenti hroutí pod tím náporem všech nových věcí. Jak to zvládají? Má to i vliv na to, že školy nedokončí, protože, co jsem se tak dívala, tak těch žáků s odlišným mateřským jazykem střední školy relativně velké procento nedodělá. Jak pracovat s tímhle? Ano, hodně žáků střední školu nedodělá a většinou tedy vypadávají, nebo aspoň z naší zkušenosti vypadávají hlavně v těch prvních letech na té střední škole, kdy opravdu v prvním ročníku se to na ně všechno navalí a pokud tam třeba nemají dostatečnou podporu od těch učitelů, tak to prostě jednoduše vzdají. Některé případy byly ty, že se třeba tihle žáci vrátili zpátky do země původu nebo si našli jinou školu, třeba soukromou i tu zahraniční z jejich země.
někdy jdou prostě pracovat, řeší se úřad práce a tak podobně. Takže určitě je důležité z hlediska těch pedagogů a třídních kolektivů, je tam důležitá prostě ta podpora toho, abychom tomu žákovi připravili atmosféru, ve které se cítí přijímaný i s tím, že má prostě různé kulturní pozadí, a myslím si, že je důležité, aby se tam cítil právě dobře mezi svými spolužáky. Jeden z takových nástrojů může být takzvaný buddy z angličtiny, nebo patron, to je vlastně jedno, jak to nazveme, ale je to takový parťák, kamarád, který toho žáka provází v té škole. Jsou prostě spolu napárovaní. Může se žák, se na něj může vlastně kdykoliv obrátit, může se ho doptat, co se děje, kam jdeme, kde je tahle budova a tak podobně. Prostě ty praktické věci, aby se vůbec vyznal v té škole, protože často samozřejmě mění třeba působiště, pracoviště, praxí a tak podobně. Takže tenhle ten buddy je výborný nástroj. Dost často se v těch školách stává, že se tenhle ten buddy najde automaticky, přirozeně, že se vlastně k tomu žákovi někdo takhle přilne a pomáhá mu. Tak to je vlastně ta nejlepší varianta, jaká se může stát, že se to stane přirozeně. Ale jsou samozřejmě i studenti, kteří jsou třeba více uzavření a nemají úplně rozvinuté dovednosti na to si seznámit, najít si toho kamaráda, tak tam potom určitě doporučujeme učitelům se pokusit trošku tam najít někde v tom kolektivu někoho, kdo by mu mohl takhle pomoci. Samozřejmě musí to být oboustranná dohoda, to znamená, jako nikoho do toho nutit samozřejmě nemůžeme. Je fajn si opravdu vytipovat někoho z těch rodilých mluvčí ze spolužáků, zeptat se ho, jestli do tohohle půjde, jestli mu pomůže a bude mu prostě k ruce. Je fajn, když to potom přeroste i do volného času, kdy spolu můžou trávit právě čas v kině, na procházce, kdekoliv. Důležité podle mě je i to, aby i ten buddy, to znamená ten český spolužák, který se takhle stará o toho našeho žáka z OMJ, tak aby se měl na koho obrátit. To znamená, ať už je to nějaké školské poradenské pracoviště, kde je výchovný poradce, školní psycholog, nebo vlastně kdokoliv z těchto podpůrných pedagogů, tak aby ten buddy měl jasně dáno a věděl, na koho se může obrátit v případě nějakých třeba problémů, aby se v tom necítil sám, že vlastně třeba nedokáže pomoci v nějaké situaci, která se tomu jeho kamarádovi stane. Setkáváte se s touto praxí na školách českých? Myslíte toho buddyho? Mm-hmm. Ano, my jsme se snažili to zkoušet i tak trošku systémově. Dělali jsme na některých školách i takový nábor mezi studenty, kde jsme dělali workshop a zkoušeli jsme ty studenty vlastně jako zlanařit k tomu, aby dělali žákům z OMJ toho buddyho. Takže někde se to uchytilo, většinou to jsou právě jednotlivci, ale na jedné škole jsme měli i takové skupinky, které se rozhodly, že teda nechtějí být ve dvojicích, ale že toho svého spolužáka takhle přijmou. A jak říkám, hodně často se to stává dost přirozeně, jenom to ti učitelé nenazývají buddym, ale prostě vědí, že to tam takhle funguje, a je skvělé, když výchovní poradci nebo třídní učitelé mají o tomhletom trošku povědomí, přehled, a když se občas třeba zeptají toho buddyho i toho žáka s odlišným mateřským jazykem, jak se jim vlastně daří, co spolu třeba podnikají a tak. Vlastně ten zájem, podle mě je hodně důležitý zájem, jak z pozice toho učitele, učitelů a výchovních poradců a dalších pedagogů, tak i z pohledu těch spolužáků. Pro tu integraci, adaptaci a dobrý pocit je určitě zásadní, aby žáci s odlišným mateřským jazykem zažívali nějaký úspěch v tom všem, co se na ně valí. Mm-hmm. Máte nějaký tipy, rady, jak vlastně tu výuku, která samozřejmě nelze přizpůsobit jednomu jedinému žákovi ve třídě, ale jak ji udělat zajímavou a toho žáka podpořit, aby i on uspěl v rámci toho všeho, co musí zvládnout? Zažít úspěch je podle mě důležité úplně právě pro všechny. A u toho žáka s odlišným mateřským jazykem často může člověk sklouznout k tomu, že mu přijde, že je hloupý, neschopný třeba. Je to tady extrém, ale může se to samozřejmě stát. A tam je důležité ukázat, že tedy něco umí. Ať už je to tady v těch třeba buddy dvojicích, vlastně vyměňovat si nějaké svoje dovednosti. Populární je TikTok, kde se dělají různé nějaké třeba
pohybové věci a tak dál, tak vlastně takhle, takovýmhle způsobem si ukázat, že já teda něco umím, ty něco umíš a tak dál. Ale ptáte se na tu výuku, tam my třeba doporučujeme to, aby opravdu žák s odlišným mateřským jazykem ukázal, že něco umí. To znamená, aby si mohl připravit nějaký referát, nějaké vystoupení třeba o nějakém tématu, ať už je to třeba z jeho země nějaká zkušenost, nevím, geografická v zeměpise nebo něco podobného. Tak ale třeba mám zkušenost s tím, že spolužáci hodně dobře reagují na to, když ukáže ten žák s odlišným mateřským jazykem tu jeho znalost toho jeho jazyka. To znamená, nebránila bych se ani tomu, aby žák s odlišným mateřským jazykem si připravil něco ve svém jazyce, vlastně nějakou část lekce nebo hodiny, kdyby mohl připravit třeba pracovní list nebo úkoly pro ty svoje spolužáky, ale v tom vlastně rodném jazyce jeho. Aby si to vlastně vyzkoušeli i z druhé strany, protože to je něco, na co narážíme, že i pro učitele je to trochu nepředstavitelná situace, i když tomu rozumí, ale to zažít si to, být v cizí zemi, být na nějakém odborném předmětu a nerozumět, to je důležité si zažít. Takže i tenhle ten typ úkolů doporučujeme a i na jedné škole to takhle zkoušeli a bylo opravdu jako pěkné, jak to pozvedlo sebevědomí tomu žákovi s odlišným mateřským jazykem a zároveň jak ti spolužáci ho najednou jako se vlastně otevřeli trošku tomu, aha, tak on vlastně jako není úplně nějak jako hloupý, má skvělé jako dovednosti komunikační, my mu jenom prostě nerozumíme. Tohle je skvělý nápad, já jsem jenom přemýšlela, vy jste zmiňovala i referáci připravit. Zrovna referáty, věřím, že jsou velký stres pro žáky s odlišným mateřským jazykem. Určitě. Vystupování vůbec je samozřejmě náročné pro žáky s odlišným mateřským jazykem. Samozřejmě bych to viděla na bázi dobrovolnosti a na bázi toho, že se ten učitel jako zeptá svého žáka, jestli je toho schopen, ochoten, jestli to pro něj právě nebude moc velká bariéra. A samozřejmě záleží také na té úrovni toho jazyka. Tady už to vidím spíš u nějaké pokročilejší úrovně. Ale je důležité to, aby si to vlastně mohl nějakým způsobem připravit dopředu, aby mu třeba ten učitel dal zpětnou vazbu ještě předtím, než bude prezentovat, jestli to má vlastně třeba správně, aby měl tu oporu v tom, že je to připravené dobře a teď jako si to bude chtít třeba vyzkoušet. A určitě ještě k těm referátům bych chtěla zdůraznit to, abychom nebrali ty naše žáky z nějaké cizí zahraniční země jako výhradní zastupitele té země. Protože stejně tak, jako to máme v České republice, každá rodina slaví ty Vánoce trošku jinak, dodržuje nějaké zvyky, tak určitě je dobré se zamýšlet vždycky nad tím, že ten náš žák není zástupce té celé země a nemůže vlastně hovořit za úplně každého. Takže pokud se bavíme o nějakých třeba těch svátcích, které jsem zmínila, tak všechny žáky oslovit s tím, jak to vlastně vy doma máte konkrétně. Máte ještě další tipy do výuky pro ty, kteří se setkávají s žáky s odlišným mateřským jazykem? Tak co pomáhá? Já se dovedu představit, že třeba by ta výuka měla být názorná, aby i když tam chybí ta čeština, aby se to dokázalo nějakým způsobem vysvětlit. Určitě ta názornost, obecně ten pojem celkově, ano, stoprocentně, co nejvíc názorné to jde. Co si pod tím můžeme představit, tak ať už jsou to nějaké obrazové nebo video materiály doplňující tu výuku, takhle určitě i nějaká, dejme tomu, schémata, protože ty předměty jsou velice často složitější a myslím si, že v každém předmětu se dá najít něco, kde se něco na něco dělí, něco následuje něco jiného a tak podobně. Takže nějaká schémata, klíčové vizuály, pokud by to někoho zajímalo, tak nějaké teorie ke klíčovým vizuálům taky najdou na našich stránkách. Je to vlastně něco, kam patří třeba i myšlenkové mapy, které vlastně ukazují kromě té skutečnosti i ten kontext kolem, že něco s něčím souvisí. My vlastně jsme jako lidé trošku na programování, že myslíme v nějakých strukturách, takže to vlastně pomáhá nám všem. Žákům s odlišným mateřským jazykem tam pak můžeme přidat nějakou slovní zásobu a právě i nějaké obrázky a tak podobně. Ta názornost samozřejmě může být chápána ještě z dalších úhlů a já bych ještě vypíchla to, čeho jsem si všimla, když jsem byla na některých násleších ve školách, takže na těch středních školách, nechci generalizovat, ale přijde mi, že se tam trošku odstupuje od tabule
A já bych rozhodně doporučovala minimálně pro žáky s odlišným mateřským jazykem psát na tabuli. Ať už jsou to nějaké záchytné body, ať už je to klíčová slovní zásoba, tak něco, o co se může ten žák opřít, co může vidět a vlastně sledovat tu výuku, kde jsme. Aby se prostě všechno neodehrávalo jenom na té slovní úrovni. To, co vy říkáte, může být užitečné i pro spoustu dalších žáků ve třídě. Já věřím, že ano. A opravdě, i když já jsem byla třeba na jednom takovém náslechu, tak jsem se dost špatně orientovala v té výuce. A to jsem vysokoškolsky vzdělaný pedagog a to byl můj obor, takže myslím si, že to, že se budeme zaměřovat na práci s žáky s odlišným mateřským jazykem, může celkově pomoci dalším studentům a žákům a může to vlastně celkově zlepšit tu výuku. Máte nějaký konkrétní příklad, kde se tohle s to učitelům dařilo, nebo učiteli dařilo? Viděla jsem výuku, kde opravdu bylo zapojeno právě ten důraz na ten jazyk, na podporu toho jazyka. To znamená, ať už to bylo to psaní, konkrétní psaní na tabuli nějakých záchytných slov, tak to byly třeba i připravené pracovní listy, ve kterých vlastně žáci s odlišným mateřským jazykem měli trošku podporu navíc. To znamená, pokud celá třída má ten pracovní list, ve kterém doplňuje něco do textu, tak žák s odlišným mateřským jazykem tam měl třeba konkrétní slova, databanku těch slov, co měl doplňovat do textu. Ještě před samotnou výukou vlastně učitel z jedné školy vyzkoušel takový postup, že žákům s odlišným mateřským jazykem připravil slovíčka, ta nejdůležitější odborná slova, která se v té výuce vlastně měla opakovat, která se měla používat v té výuce, a připravil takový slovníček pro ně, a jelikož už jsou to starší studenti, tak měli možnost si to i třeba přeložit do svého jazyka předem. Tím pádem byli vybaveni na tu hodinu tím, že už věděli, o čem se tam bude bavit. To znamená, i když ten učitel potom psal na tabuli nějaká ta záchytná slova nebo nějaké, byly tam ty klíčové vizuály a myšlenkové mapy, tak vlastně ti žáci se v tom lépe orientovali. Ty slovníčky vůbec si myslím, že je dobrý nástroj pro to, jak podpořit žáky s odlišným mateřským jazykem. A ať už je to možnost mít třeba elektronický nebo i papírový slovník překladový přímo ve výuce. Hodně často s tím takhle pracujeme. Já jsem sama ve své praxi používala prostě u studentky Google překladač. Když jsme nic jiného neměli, tak to je dobré použít. Tak ale můžou být potom vytvořené nějaké slovníčky. Na našem webu inkluzivniškola.cz máme nějaké příklady. Například střední odborná škola Zahradnická tady v Praze vytvořila elektronický slovník zahradnických pojmů pro své žáky, protože tam mají nejčastěji žáky z Ukrajiny, tak ho vlastně přeložili ty slovíčka do ukrajinštiny a zároveň tam mají ale i výklad. To znamená, že ten slovník nemusí sloužit opravdu jenom žákům s odlišným mateřským jazykem, ale může sloužit všem studentům té školy, protože tam ten výklad, popis tam vlastně je. Zároveň jsme třeba na jiné škole s paní psycholožkou vytvářeli taky slovníčky do výuky. Byla to gastroškola, takže tam jsme se zaměřovali třeba na tu základní slovní zásobu z toho tématu pohostinství, a kde jsme kromě toho, že to bylo přeloženo do jazyků těch studentů, jinak mluvící, tak ona to vlastně využila v tom, že jsme přidali i cizí jazyky, které se učí na té škole, to znamená angličtina, němčina třeba. A vlastně byl to takový, nebo je to takový větší slovníček, který může zase pomoci všem žákům, třeba i v tom cizím jazyce. A v tomhle slovníčku jsme třeba dali i navíc tip na to, jak se třeba skloňuje. To znamená, dám si koho co, dám si pivo, asi nebyl dobrý příklad, ale tak dám si vodu nebo dám si džus. Takže vlastně ten pád, aby se učili žáci nejenom ten první pád, který je samozřejmě důležitý, ale aby se to naučili používat i v té praxi každodenního života. Kdo je taková styčná osoba potom pro vás třeba na škole? Nejčastěji mě oslovují výchovní poradci, školní psychologové, pokud jsou na škole, dost často i třídní učitelé a hodně i češtináři, protože vlastně češtináři mají nejblíž k tomu odhalit všechny ty vrstvy znalosti toho jazyka. A to jsou asi i ty osoby, které na škole mohou pomoci i těm ostatním pedagogům, těm
odborných předmětech. Přesně tak, je to vlastně ten tým, který se o ty žáky stará a dost často se nám i stává to, že to začne to téma jeden pedagog nebo výchovný poradce, psycholog na té škole. My se spolu nějak domluvíme, děláme nějaké kroky pro zapojení a podporu toho žáka a potom vlastně postupně ty učitelé i třeba školíme v tom, že si třeba objednají u nás seminář do sborovny, kde máme třeba jeden konkrétní seminář, který se jmenuje Metody ve výuce žáků s odlišným mateřským jazykem, kde opravdu jako zkoušíme různé aktivity a metody, jak ty žáky zapojit tak, aby to právě nebylo zatěžující pro ty učitele. Razíme tu teorii, že nemůžeme dělat každému žákovi zvlášť nějaký materiál do té výuky, z toho bychom se zbláznili a opravdu to po nás nikdo nemůže chtít jako po učiteli. Ale razíme tu teorii, že je dobré připravit nějaký dobrý materiál pro celou třídu, u kterého ten žák s odlišným mateřským jazykem dostane navíc trošku nějakou podporu. Ať je to slovníček, ať jsou to třeba obrázky se spojováním těch slov k tomu, ať je to nějaký jazykový úkol, kdy třeba mají spojit začátek věty s koncem věty, aby se ověřovalo to porozumění. Ať je to doplňovačka nějakých slov do vět a tak podobně. Kurzy pro učitele poskytujete jenom v Praze nebo jsou otevřené po celé České republice? Cestujete? Jak to máte udělané? Nebo jste online? Před covidem jsme hodně cestovali a dělali jsme i takové trošku seriály, ať už to byla Ostrava, Brno, ale byla jsem i v jižních Čechách, byla jsem na Plzeňsku, leckde, a takže to tak bylo, ale samozřejmě s covidem jsme se trošku přesunuli do onlineu, takže i teď nabízíme online webináře různých témat, takže se k nám můžou připojit i učitelé z regionu. Zároveň ale máme i prezenční semináře v Praze. Počítám, že nabídku vašich kurzů učitelé najdou na vašich stránkách. Ano, na stránkách www.inkluzivniškola.cz je tam celá sekce semináře pro pedagogy. Já moc krát děkuji za vaše povídání. Děkuji za pozvání. Děkuji, že jste nás poslouchali. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.